Ahoj, všichni vás zdravím. Rád bych vám představil novou obří cestovní tašku od značky Giants Fishing. Je to model X-Large. Taška má velký vnitřní hlavní prostor, který je ještě výškově nastavitelný, což vám ukážu za chvíli, kde se dá zvětšit objem. Má dvě objemné kapsy ze předu, po bocích jsou dvě velký, samozřejmě na zip. Taška se dá vzít takhle po boku díky dvou madlům, který mají neoprenové úchyty, aby vás to neřezalo do ruky. Popruh přes rameno, který je nastavitelný a odnímatelný, a samozřejmě pak takovýhle centrální úchyt, centrální madlo, který je takhle rozepínatelný na suchý zipy. Taška má omyvatelný dno, což je ideální, když prostě máte někde bláto, písek a podobně, že se to snadno očistí. A co se mně na ní líbí úplně nejvíc, je takovejhle odnímatelný stolek. Jo, máte takovýhle pevný tablo, který je zespod polstrovaný. Tam jsou nějaká vycpávka, nějaký jakový polystyrenový kuličky. Je to hrozně hebký, příjemný. A na tom si můžete dělat návazce, můžete si sem dát prostě nějakou bižutérii a tvořit cokoliv. Takže ideální věc, kterou máte jak na té tašce, můžete tvořit nebo si odkládat prostě cokoliv. Máte odkládací prostor, anebo prostě používat i takhle samostatně. Je to takhle odepínatelný na dva klipy. Tak a jak jsem zmínil, taška má opravdu obří vnitřní prostor. Mám tady nějaký věci, ty hodím pryč. Takže opravdu takovýhle hangár, kde dáte prostě cokoliv. A když chcete ještě zvětšit objem, tak tenhle ten vrchní zip je dvojitý. Takhle ho odzipuju. A vlastně ještě si to natáhnu zhruba o nějakých 8-10 čísel. Jo, a můžu si tam dát opravdu ještě o nějaký věci navíc, jo. Takže opravdu, pokud scháníte obří tašku v tomhle krásným maskáčovým designu, samozřejmě kvalitní zipy, to musím zmínit, jezdce jsou opravdu robustní, tak neváhejte. Tohle je taška X-Large with table s odnímatelným stolkem. Mějte se fajn a někdy u dalšího videa.